Dneska po letce rychle, prosím. Čau, 14, prosím tě, hele, poslal bys nám se. Tady máme pána na podezření se skončení v Prejerský. A kde jste, prosím tě? Na Musku. Nám to řekl dozorčí na tom, nám to řekl dozorčí, viděl na kamera. Takže to tam šli a chytli jste ho tam? Jo, stihli jsme ho, je to počmárání, já to mám na podezření. Což protože to vidět na kamerách, když se pak podíváš na ten tak je to vidět. Takže tam počkejte, já tam tu pečerku zavolám, jo. Jo, jasně to.